Město Hlinsko, odbor sociálních věcí, školství a zdravotnictví vyhlásil zápis do mateřských škol pro školní rok 2015 až 2016. Probíhal v pátek 17. dubna od 12 do 16 hodin a v sobotu 18. dubna od 8 do 12 hodin, a to v mateřské škole Budovatelů a v mateřské škole Rubešova, kde se přihlašovaly i děti, které mají zájem navštěvovat třídy v ulici Milíčova. V pátek 17. dubna před 12. hodinou přicházeli menší děti i předškoláčci v doprovodu rodičů do hlineckých školek. Řadili se do zástupu, rodiče si povídali a děti netrpělivě poskakovaly, některé se držely rodičů za ruku a jiné zase zvídavě nahlížely a sledovaly dění kolem. Některé si hrály se stavebnicemi, malovali nebo skládali obrázky. Úderem 12. si zápis vyzkoušeli první z příchozích. Rodiče nebo zákonní zástupci předložili rodný list dítěte, doklad o trvalém pobytu a vyplněnou přihlášku k docházce potvrzenou lékařem. Děti poznávali své budoucí paní učitelky, někdo zarecitoval básničku, jiný se jen představil a rodiče se ptali a dostávali nejen odpovědi, ale i další velice užitečné pokyny, jak dítě připravovat na školku, aby se zbavilo strachu a mělo chuť poznávat nové prostředí a kamarády. Děti měly možnost prohlédnout si v doprovodu rodičů a svých budoucích učitelek třídy, pohrát si a seznámit se s prostorami školky. Mnohým se to natolik líbilo, že se jim ani nechtělo domů. K zápisu do mateřské školy Budovatelů se dostavilo 32 dětí v doprovodu rodičů. Do mateřské školy Rubešova 87 dětí s doprovodem. O přijetí se zde ucházely i děti, které budou navštěvovat odloučené pracoviště v ulici Milíčova. V roce 2015 až 2016 otevře mateřská škola Budovatelů 6 tříd, mateřská škola Rubešova 7 tříd a 2 třídy budou v provozu na jejím odloučeném pracovišti v ulici Milíčova.